Dnes jsme se tady sešli na soutěži v požárním útoku všech družstev, všech kategorií, jak mládežnických, tak i dospělých. Jedná se o Karlovarskou, je to součást Karlovarské ligy mládeže a Karlovarského poháru dospělých. Celá tato soutěž se jmenuje Pohár hejtmanky Karlovarského kraje. Jedná se o požární útok. Chtěl bych poděkovat za přípravu soutěže a spolupráci našem partnerům, jako Hasičský záchranný sbor Karlovarského kraje, který poskytl techniku, zázemí a samozřejmě variádě, která nám poskytla celý prostor a zajistila nám kompletní promo akci této akci.